Letos jsme se dočkali opravdové zimy. Město ovšem musí vynaložit nemalé finanční prostředky na úklid sněhu a ošetření komunikací. Během ledna několikrát sněžilo a napadlo i více než 30 cm sněhu, který společnost Compaq průběžně uklízí. Zima je letos náročnější než rok předtím a dá se říct 2 roky předtím. Nicméně na zimu my jsme jako tradičně připraveni. Skutečně teď ty silné mrazy a i nápor toho sněhu, tak nás stojí poměrně dost nejenom energie, ale i peněz z rozpočtu města. Dá se říct, že od toho začátku ledna už se blížíme k nějaké částce 5 milionů korun, které jsme museli se zimní údržbou vynaložit. Kromě takových těch velkých strojů a 4 kolek, tak je zapojeno 60 lidí, kteří se pohybují a snaží se ten sníh co nejlépe odstranit, takže velký dík všem, kteří prostě tady jako v noci a tak dále se tím musí zabývat. V lednu Compaq uklidil přes 150 kilometrů silnic, dvojnásobný počet kilometrů chodníků a spolu s úklidem schodišť, parkovišť a veřejných prostranství to přesahuje více jak 1 000 000 m² ošetřené plochy ve městě i příměstských částech. Zima také nadělala mnoho škod v podobě děr a výmolů na silnicích. Teď už ty teploty nejsou tak extrémní, dostáváme se nad minus 10 směrem k nule a tím pádem můžeme začít opravovat, protože to město, když se teď projedete, tak to je skutečně díra za dírou, ale ty technologie prostě vás pustí až tady o té minus desítky, to znamená, my dneska vyrážíme s tou asfaltovou směsí upravit ty největší problémy, až to klesne někam k nule, tak už vyrazíte náš selkot, ten moderní přístroj a hlavně teda uvidíme, co to tady udělá s komunikacemi někde na jaře, až ten sníh sleze, protože skutečně teď si tady připadáme jak na tankodromu. Zásadnější opravy komunikací tedy připadnou na jaro. Mrazivé počasí nás čeká i v dalších dnech.